Ale další dotaz, který mě zaujal, je od Ricarda. Má smysl si koupit drahý počítač, když existují stránky, na kterých si můžeš zahrát úplně jako na PC? Boosteroid, Game Pass a GeForce Now, Stadia a podobně. No ale tohle je velmi dobrá otázka a tohle bych chtěl slyšet i od vás, jaký je názor na streamovací služby. Za mě je to skvělá technologie, moc rád si to vždycky jednou za čas zkusím, jak to běží, častokrát to běží dobře, obzvlášť asi GeForce Now běží vždycky nejlíp, nejlepší jako odezva, responsivita a tam mi to funguje nejlíp, zároveň je to propojený se Steam knihovnou a akorát teda free verze, tam tu nedoporučuju, tam vždycky čekáte hodinu, než se třeba připojíte na CSGOčko, i když teďko je to lepší, protože posílili servery. No a kam jsem ti chtěl říct? Nebo co jsem ti chtěl říct? Jo, že občas si to rád vyzkouším, ale úplně to nevidím zatím jako budoucnost. Jako zatím mi to nedokáže nahradit výkonný počítač a takový to nativní hraní na mým počítači. Prostě vždycky tam cítíte tu latenci, trošku ten delay. I když to je prostě třeba 20-30 milisekund, tak je to cítit a trošku to kazí celkově ten dojem. Asi se časem dostaneme do stádia, kdy ten internet bude tak svižnej, že to prostě bude běhat jak hodinky a tam ta odezva tam bude naprosto minimální, ale to asi potrvá hodně, hodně dlouho.